Tohle to jsou busty obecný. Takovýhle ty jsou jako vícůstražený, tohle to jsou bustíky. To jsou sírový. A tenhle ten vám dá. Jo, ten se vám líbí. Ten je dietní. Ten předepisuje sám doktor Zeman. Kdyby ho sežral sám teda, tak na rumáně. On by ho sežral sám, ale... Co pak Slávek? Já už jsem jak být, ale neprásně.